Takže opět zdravím vás, lidičky. Dneska jsem tady 15. den, je pondělí, všem je docela zima, je to docela náročný. Mám tady zase další pokračovatele. K dnešnímu dni bych to oficiálně típnul, tu svoji hladovku, abych neměl případně nějaký zdravotní následky nebo něco podobného, ale v každém případě tady v té akci pokračujeme. Já si půjdu na den, na dva lehnout, trošku se z toho zpamatovat, abych byl zase čerstvý, připravený do dalšího boje, ale každopádně doufám, že já jsem pro vás osobním příkladem toho, že tenhle ten stát na nás opravdu kašle, jako na obyčejný lidi. Držím 15. den před úřadem vlády, nejenom já, ale je nás víc, hladovku, a evidentně to ten stát, respektive politiky, vůbec nezajímá. Jo. Takže nejenom, že naši politici nám denně předkládají důkazy o tom, že nejsou kompetentní tím, že lžou a kradou, ale tady opravdu vidíte i na mě, že kašlou i na toho úplně obyčejného člověka. Jo. Jsme jenom evidenční čísla a zajímá je jenom naše spotřeba a jejich daně, které jim máme zaplatit. Což je teda opravdu už neúnosný a fakt se už probuďte se tady z té agonie nebo tady z toho snu, jo, a zapátrejte v paměti, co se tady za těch 23 let všechno událo a odehrálo, a myslím si, že je nejvyšší čas s tím začít něco dělat. A ještě jednu věc jsem chtěl, zhruba 90% lidí tady v té republice, co má peníze, je má nelegální, nečistou cestou, nezasloužili se o ně a nevydělali si je. Ale rád bych se obrátil na těch zbylejch 10% lidiček, který třeba vyhráli v loterii, nebo dostali, nebo něco zdědili, nebo mají nějakou restituci. A nebo je tady i pár lidí, kteří si vydělali peníze vlastní prací, vlastním umem, vlastním úsilím a vlastně nějaký kapitál. Chtěl bych vás poprosit, požádat. Potřebovali bychom nějakou finanční injekci, aby jsme mohli zase rozjet tady to auto a ještě aspoň jedno a obět tu republiku, aby jsme měli zkrátka na naftu, na benzín, na ty naše základní lidské potřeby, na telefon, tak se obracím na tuhletu cílovou skupinu, jestli byste nás nepodpořili. Nevnímám to jako investici, spíš jako nějaký příspěvek prostředku. Ano, ono ve finále dá se to nazvat investicí, ale od investice vždycky něco očekáváme. Ale tohle to je investice do nás všech, do naší země, do našich lidí, protože je potřeba už se tady toho zbavit a začít zase fungovat nějakou normální cestou a ne takhle. Takže opravdu ještě jednou vás prosím, kdybyste byl někdo ochoten nám nějakým způsobem finančně pomoct, tak v podstatě pomáháte všem lidem, nejenom nám. Samozřejmě kontakty jsou na stránkách Skutečné demokracie, jak na pana Bonerta, pane Maraše, pana Cacha. Na mě kontakt získáte buď od nich, nebo tady od kolegy Honzy Korála, který je se mnou taky v kontaktu. Říkám, zkuste se nad tím zamyslet, říkám, potřebujeme peníze vyloženě na to, aby jsme to tady rozjeli, aby jsme prolomili to informační embargo, který vlastně tady celoplošní média nám tady dnes a denně předvádějí, aby jsme tu tmu, aby jsme konečně rozsvítili tady v té republice. Takže kdyby nám s tím někdo pomohl, tak budeme za to, jednou mu za to fakt bude vděčný celý národ. Takže to je zatím všechno, říkám, jdu se vyspat, rychle se zregenerovat, zpamatovat, ale říkám, akce pokračuje tady pořád dál, jsou tady další moji následovníci nebo souputníci, prostě jedeme dál. Já se za den, za dva vrátím a jsem tady zase zpátky. Takže vám moc krát děkuju za pozornost a mějte se hezky, díky.